Město Bílovec se již podruhé zapojilo do Evropského týdne mobility. V týdnu od 16. do 22. září se v Bílovci intenzivně věnovali bezpečnosti v dopravě, pohybu cyklistů a chodců na silnicích a měření rychlosti vozidel. To vše ve spolupráci s městskou a státní policií za účasti žáků bíloveckých škol. Po celý týden probíhaly ve školách besedy na téma bezpečnost provozu, ale také sběr elektroodpadu. Organizátoři sběru byli překvapeni, kolik odpadu děti z domu přinesli. Tak dobrý den, děti. Dobrý den. Já vás všechny zdravím. My jsme sem k vám přišli dneska si něco povykládat malého. Já se jmenuji Lukáš Smuda, jsem ze zdejšího oddělení policie České republiky tady v Bílovci. Se mnou je kolega Honza Kasprík. Honza Kasprík je tady se mnou, ten je z městské policie. Máte tady dvě policie v Bílovci, to určitě víte, s některýma z vás se určitě známe už z dřívějška. Proč jsme k vám přišli dneska? Město Bílovec se zapojilo do projektu Evropského týdne mobility, což znamená, že chceme přispět k tomu, aby se zlepšilo naše ovzduší a naše životní prostředí kolem nás. Tento týden celý budeme chodit po přednáškách, vykládat si o tom s dětma a v úterý to bude završené velkou akcí, která proběhne tady na zdejším náměstí. Takže policie, městská a státní. Jaký je mezi tím rozdíl? Ví to někdo z vás? Ano? Je městská hlídá na náměstí a státní hlídá po Bílovci. Není to úplně přesně. Je to přesně tak, že policie České republiky, to znamená tam, kde pracuji já, pracuje na území celé České republiky, proto to má v tom názvu svém, že my pracujeme v celém našem státě. A policie městská, když se na ně podíváte na chlapy, když mají svůj znak, mají přímo napsáno město, v kterém pracují. To znamená, že městská policie Bílovec pracuje na celém území Bílovce. Vše, co patří pod Bílovec, to tady chlapi hlídají a chrání. Pro vás ale není tohleto rozhodující. Policista jako takový, k čemu nás máte, víte? K čemu vůbec je policie? Ano? Aby to se nekradlo. Výborně. Takže v prvé řadě chráníme váš život, vaše zdraví a váš majetek. To jsou takové ty prvořadé úkoly, které máme hlavní. To znamená, že kdykoliv budete potřebovat policistu, můžete se obrátit na kteréhokoliv z nás. Ať je to policista státní, anebo policista městský. Oba dva policisté vám pomůžou. Všichni vás mají za úkol chránit a pomáhat vám. Ano? To je to důležité, co potřebujete vědět. Máte někdo nějakou otázečku? No. To mi neříkej. Teďka je takový neopatrný na svoje věci. Evropský týden mobility vyvrcholil na Bíloveckém Slezském náměstí v úterý 22. září Evropským dnem bez aut. Na náměstí se sjeli policisté, strážníci, hasiči a firmy propagující ekologickou dopravu. Vidění byly stánky s ekologickými pneumatikami či auto na elektrický pohon. Zájemci si mohli prohlédnout i autobus, speciálně uspůsobený pro přepravu vozíčkářů. Svůj stánek zde měla také státní policie, která neodmyslitelně patří k dopravní bezpečnosti. Pro děti byly připraveny soutěže a hry, které je měly zároveň poučit a pobavit. Tradičně velký zájem byl o policejní techniku. Vozidla státní i městské policie si důkladně prohlédlo několik desítek dětí. Do policejních aut děti nastoupily sami. Při exkurzi vozidla hasičů však už potřebovali pomoc. Přítomný hasič si při zdvíhání dětí pěkně zacvičil. Velkým lákadlem pro děti bylo rovněž ekologické autíčko. Také dospělí si zde přišli na své. Odborníci jim poradili, jak uspůsobit svou jízdu tak, aby došlo k co nejmenší spotřebě paliva. Největší zájem vzbudilo vystoupení bíloveckých dobrovolných hasičů, kteří předvedli vyproštění zraněné osoby z havarovaného vozidla. Další hasiči připravují hasiče nám zahrnovat vozidla.
Jeden z hasičů lete dovnitř. O návštěvu služební městské policie byl velký zájem. Zájemci museli stát i ve frontě. Na služebně operátorka návštěvníky seznámila s kamerovým systémem. Pojďme vás přivítám na služebně městské policie, kde pracují strážníci městské policie. A ke své práci využívají tady ten kamerový systém. Je to několik obrazovek a ty obrazovky se tam mají potom různé části našeho města. Procesí tříd putovalo rovněž na Pivovarskou ulici, kde má sídlo obvodní oddělení policie České republiky. Příchozí se mohli podívat do místnosti dozorčí služby. My ho musíme poslouchat tak jako vy, paní učitelky. On nám říká, co se kde stalo, co kdo oznámil, když někdo volá na telefon policii, tady se to dostane ke kolegovi a on nás potom tou vysílačkou, co má vedle sebe, tou druhou, to nás posílá, řekne nám, jděte tam a tam, volalo takové a takové dítě, že potřebuje pomoc, zajeďte tam. Tak vidíte, jak to vypadá, tady se zavírají lumpy, zloději nebo ti, co někoho zbijou a tak dále. Tady se zavřou, aby už nemohli nikomu ubližovat nebo nic jiného krást, do té doby, než pan soudce rozhodne, co s nima bude dál, jestli se odvezou do velkého vězení a zůstanou tam, nebo jestli ho teda pustí ven, když slíbí, že bude hodný. Tady ten zatčený člověk, který tady je, má tady záchod, umyvadlo, stolík, u kterého může sedět a pojíst, a tamhle spínka na té posteli, kterou má. Jak vidíte, nemá tady žádnou televizi, žádný počítač. Akce Evropský týden mobility v Bílovci se uskutečnila za podpory Ministerstva životního prostředí.